Ahoj lidi, tady je Kiki a já vás dneska vítám u dalšího dílu Big Digu. Dneska jsem tady si připravila nějaký dřevo a spousty železa, aby jsme se tím nemuseli pak zabývat. Začala jsem si tady důl a tady jsem vykácela ty stromy, jestli jste si všimli, a získala jsem dušky na ovce, takže teďka tady holím ovce. Teď jsme stále ve fázi objevování, protože já se s tímhle modem znám jenom tak jako s některýma modama se znám, ale s tím celým modpackem se neznám, takže přesně nevím, co jak funguje. Jakože některé ty věci znám a některé ne. Třeba ty orečka jsou pro mě dost nový. Například, já se zajdu do dolu vám to ukázat. Tohle to je, myslím, že z forestry. Tady je zlato, to si vykopu, protože jsem si udělala konečně už krumpáč a zlato se bude pak hodit, aby jsme mohli začít vůbec dělat včelařství, což jsem teďka koukala, co budeme potřebovat. Tady nakopem nějaký zlato. Takže další ruda je takhle zelená ruda, z který se takhle divně svítí ty fialový jak ender svět nebo něco, nějaký nether. A padají z ní Ender Dust, no je to Ender Dust, jsem typlo dobře, ty jo. A padá z ní právě dust a takhle. No já se tuším, co to je, takže vám o tom zatím nic povídat nebudu. Ona se vám chtěla ukázat, co jsem našla, a pak ještě tady níž jsem našla, takhle to vypadá. A padá z toho jeden takovýhle krystal a dust. A je to Certus Quartz a Certus Quartz Dust. Tak kvart znám, ale nevím, jestli Certus, což je nějaký, nevím vůbec z jakého módu. Takže pokud mi to bude radit, mě to zatím bude k ničemu. Chápu, že některý z vás budete mi chtít poradit, protože jsem úplná lama. Vůbec netuším, co tu dělám. Tak si můžete o to pokusit mi aspoň říct, co je z jakého módu, nebo k čemu se to používá, nebo jestli to teď mám ještě sbírat, nebo jestli to mám vůbec sbírat, jestli toho potřebuji hodně a tak všeho. Jakože. Zlato potřebuju, protože jsem vám chtěla ukázat včelařství, který mu aspoň trochu rozumím. Bá, trochu jsem se sekla. A tady to, nevím k čemu je. Tady to je ta zelená, tady to jsem už kopala taky předtím, což je tin. Z čehož se bude vyrábět podle mě nějaký stroje zas na ty včely. Takhle se tady uložím. Našla jsem nějaký lapis. Takhle si to tady uložím, nějaký iron. Mám železo, konečně dost železa. Pak je tady hodně kytek samozřejmě, nějaký sakury, tohle. Je to, jak se to překládá, barley, to je, ne oves, ne ječmen, nebo oves. Vím, že to není obilí, je to jedno z toho dalšího, teď nevím, jak se to česky řekne. Jestli jsem to, nevím, ale používá se to, myslím, že... Nevím, co to bude. Já myslím, že to roste jenom v divočině. No, to je jedno. Tak, co tu máme dál, co jsem vám chtěla povídat o tom. Jo, chtěla jsem, tady ten strom sem přišla. Je jako jej totiž jiný, ale nevím vůbec, co je zač. Ouch. Co to z něj popadalo? Žádný semínka, jo. Rubber. Počkej, to je rubber tree, to je jakože rubber tree, normální rubber tree, jako je v Takitun. Co se z něj dělají pomocí těch píp, ty rubber, jakoby guma, nebo jak se to překládá? Gumovník. Mám z něj jenom jedno semínko, jestli teda, tady je nějaký. A padá z toho to je jako syrovej, právě syrová guma a dřevo. Takže možná se to získává tímhle způsobem. Už přesně nevím, na co se to používalo. Vím, že jsem si z toho dělala boty a pak jsem vždycky neumírala. To bylo fajn. No dobře, tak to aspoň nazbíráme. To jsou nějaké kytičky. Tak se vrátím. V mém plánu postavit tady krásné království. Zatím není moc surovin, takže zatím dost sbírám a tady chodím a sbírám a chodím a sbírám. No, ale mohli bychom začít třeba aspoň s nějakým modem, ať se někam posunem mezi tím. Tebe ostříhám.
můžeme možná začít s těma včelkama, protože jim rozumím. Včelky jsou z forestry, což je jakoby mod, kde se dá dělat nějak obrovský farmy na dřevo, jakoby automatický a sklízecí a tak všechno. A ti tam nasypu a kovu, to ne, je tady dost. Takhle si to všechno uklidím, šup, šup, šup. Budu potřebovat jednu vlnu a tyčky, takže si vezmu ještě tohle. Asi si nechám vypálit zlato, aby jsme mohli pak začít. Dobrý, tohle je fajn, ale teď tam dáme tohle. Takže si udělám ještě nějaký tyčky. A teď se to dělalo jak? Počkat. Tak. A budeme mít, myslím, že síťku. Může se udělat úplně z jakýkoliv vlny, jakýkoliv barvy, takže si nelamte hlavou, jestli to bílá nebo jaká. A teď bychom s tím měli vykopat včelí hnízdo a měla by nám vypadnout nějaká včelička. Ty včeličky se rozdělují i podle biomů a pak podle toho, jak se křížejí, takže... Tak, oh, hele, to je ten. Toho si musíme ochočit. I když nevím, jestli ho si můžu ještě ochočit, protože nemám sedlo. A nevím, jak se dělá sedlo. A nevím, jestli se ho můžu ochočit. A to je úplně jedno. Zkusím to na něj použít. Gisol. Gisol green. Kde je můj čoko? Čoko. Stoj. Proč mě nemiluje? Chce nějakou jinou? Miluj mě! Tady ještě nějaký. Ne, nějak se mi to nezdá. Ha! Musela jsem jich použít víc. Tak, a teď půjdeš se mnou domů, jo? Asi tady ještě někde jedna, podle mě. Jo, tady ještě jeden. Se líbí ještě víc barevný taky. Si za mnou půjde, když jim ukážu tohle? Nope. Tě musím nechat tady v lese, jo? Paráda, tak si neubliš. Musím vyskoumat, jak ti udělat sedlo. Takže teď jsem tady někde viděla to. Tady jsem viděla ten na stromě. Takže to bude nějaká... Co bude nějaká forest, no? Takže bude jakoby lesní včela. A pak jsou různý druhy včel vždycky. Houby chci. Nevím k čemu, vždycky se můžu hodit. A tady ještě tuhle vykopem. To je zase jiná, to je marblet, což netuším přesně, jak se překládá. Aby jsme byli pořádní včelaři, bude to znamenat, že se budeme muset vypravit do jiných krajů. Wow! Do jiných krajů, aby jsme získali spousty včeliček, takže se jednou dám na výpravu, ale zatím ne, zatím nám budou stačit i naše. A včeličky jsou taky výhodný, protože když si je někde dáte do toho, když si prvně postavíte ten úl včelí, s čemuž se říká apiary, I think so, tak si budete moc postavit okolo kytičky třeba a on vám je bude množit, nebo ty včelky je budou opilovat a množit. Pak myslím, že záleží taky na druhu těch včeliček, aby to fungovalo. Ty diamanty samozřejmě, pamatuju si na ně. A když tam máte stromy, musíte tam mít ty základní stromy, což je normální strom, smrkovej ne, no smrkovej. A pak máte tam břízu a jungle. Všechny tyhle čtyři a ony různě kříží navzájem, ty včeličky je křížej. A vy pak jakoby získáte různý druhy stromů, třeba ovocný, jsou tam myslím i... Že jsem ale vypěstovala jenom jeden druh stromu. Prostě, že se na tom stromu objeví takový zvláštní listí a máte nějakou hrozně malinkatou šanci, že když to listí rozbijete, takže vám spadne sapling na ten nový strom. Ale to se mi povedlo získat jenom jeden takhle druh stromu a protože mi to z toho nikdy nepadlo. Ještě když vůbec se to listí objevilo, což bylo taky pro mě nějak vzácný hrozně. Tak zkusíme, co je tohle. Tohle nevím, jestli jsem ještě měla. Aluminium. Aluminium. Tady jsem ještě něco viděla zajímavého. Mám ještě nějaký světlo, že se trochu stmívá a mám strach ze zombíku. Si tohle, je to furt to samý, protože to má různé barvy, různé odstíny. Hele, to je lead. To je tin, to je lead. Tohle je
lead. To je něco jiného úplně. Silver ještě. Musím se něčeho zbavit. Ne. Jednu dva kamery zahodím. Si nakopám pár vzorků. Copper Oribri Bush. Pustý. Taký keřík, který chutná jako metal, což znamená jako železo. Ne jako metal, jako hudba. Je chutná, to bylo zvláštní. Hej, ty máš super kalhoty. Ty potřebuju nutně. Dej mi je. Myslíte, že z nich padají? Asi ne, co? Jsou nějaký zahradníci. Aha! A jsou rychlí docela. Aha, nic z nich nespadlo, super. Tak se najím, protože bych jinak umřela za chvíli. Hele, tady jsou taky keře. Počkejte, já se najím a budu mít dost místa na keře. Sakra, sakra, někdo jde, rychle. Rychle, rychle, seber to, kiki. Dobře, běžím. Au. Hele, já mám meč. Bože, já jsem blbá. Jsem všimla, že mám meč. A nevím, kam jdu. Ale tamhle je můj ten čabaka, to mě bude chránit. Peříčka padají z nich, z těch se dělá dobrý oblečení. Chraň mě, čabako. Au. Není moc ochranářský. Co z něj spadlo? Weak Magic Essence. Sakra, už nám co sahazovat. Ne. Postavím. Tebe nějak dokopu. Ne, mě to bouchlo. Nebouchlo. Dobrý. Co je tohle? Aha. Tak jo, jmenuje se to Shard of Minium. Vůbec netuším, co to znamená. Peříčka chci taky. Sakra už. Tak já si to rychle odnesu domů. A hned se sem vrátím, ano? Ano, dobře. Ah! Umři. Kde je? Někde je. Běžím domů. To jsou kostlivci, tady to je. Potřebuji standardní dům, tohle už nejde přežívat. Už se blížejí. Rychle něco uložit, všechno uložit nejlépe. Kryj mě, zombie. Dobře, moc mě nekryješ. Tak jo, já běžím zpátky oklikou k čubakám. Čubaky. A nevím, jmenuje se to čokokraf a jsou to čubakové? Ne, to nejsou čubakové. Jsou něčím pletu. Jsem mimo. Hele, peříčka, mám peříčka. Jsou další peříčka. Tak jo. Máme spousty peříček. Máme 5 peříček. A máme šíp hezky v hlavě. Super. Ahoj, zombové. Tak jo, právě mi došlo oficiálně místo v bedně. To je docela blbý. Si tam uklidím toho, co nejvíc můžu. Nic z toho nechcete, vážně bedno. Tak jo, jdem udělat další bedny. Celá smutný. Málo místa. Tak, co si udělám další bednu, si do ní uklidím všechno možný, co tu mám, takhle, tady mám včeličky. A medíka, tady se nám udělalo nějaký zlato, ještě tam dáme trochu uhlí, ať se to dodělá a ještě tam přidáme zlato, pokud ho máme někde. Tak jo, takže jsem právě zjistila nejhorší možnou věc a to, že se nepoužívá zlato, i když to vypadá jak zlato, ale je to bronz. A mám ho tady někde, mám tu copper, nebo se dal použít. Přímo ale bronz, jestli tu mám, nemám. Takže musím použít tin a copper. Což je tin a tohle je copper. A teď to můžu zkombinovat jako... jako 3 ku 1, 3 kopry ku jednomu tinu, když už jsou vypečený. Takže dám vypékat tyhle a udělám si ještě jednu pečící troubečku.
Všimli jste si toho, že ty včelky dělají v inventáři animace, že hejbou nohama a občas hybnou křídlem? Hybli nohama. Hele, křídlem. Sranda. Bože, to je divnej ten tin. Snad to bude fungovat. Tak. Bronz, výborně. Výborně. Budeme potřebovat hodně kopru. Kopr, kopr. Co seš ty? Potřebuji lopatu. Takže dva a jeden. Šup a šup. Co seš? Aluminium gravel ore. Na co bych použila aluminium? Nemám jediný tušení, ale moc se mi tady ten gravel nelíbí, tak ho chci vykopat. Takže si uděláme ještě pár těhlech bronzů. A teď si z toho uděláme tuhle krychličku a máme sturdy casing. Což nevím, jak se dá přeložit. Tak jo, teď budu potřebovat dalších 6 bronzů. Což asi nevím, jestli získám z toho, co se peče. A budeme potřebovat 2 skla normální, takže budeme muset jít na pláž. A vykopat si 2 písky z naší cené pláže. Tak ještě ty 2 skla. A nějaký ty masa si chci dát ještě upéct. Ježiš, já budu muset udělat velkou pečírnu. Udělat si, protože tady to má tolik vždycky těch oreček, co potřebuji předělat. Přemýšlím, jestli tady je mod takový ten, co dělá elektrický trouby. Protože jinak to bude dost drahý na uhlí. Nebo bych mohla si pořídit lava bakety a chodit do nedru, protože to je to nejvýhodnější, co můžete udělat. Prostě si pořídit 4 pece, 4 kyblíky a chodit si vedle toho udělat portál, chodit si pro lávu a dávat si do těch pecí, protože to je prostě nejlepší, úplně nejvíc. Tady mám 2 skla. Tam dám něco vypalovat. Železo. Why not? Tak. A teď si tady udělám tak. Tak, tak a takhle a budeme mít carpenter, což je začátek toho, aby jsme si vůbec vyrobili apiáry, což je jeden z mnoha přístrojů, který nevím, jestli možná bude potřebovat nějaký zapájení. Ha. Teď. Nějaký rady. Kdo majitel? Paráda. Teď budeme potřebovat impregnovaný ten vozík, což znamená, že budeme si muset udělat jeden ze... Z čeho se dělá? Takže budeme potřebovat hodně semínek. Což znamená melon seedy, normální seedy, nebo pumpkin seedy. A já nevím, jestli mám normální. Bude jich nejvíc určitě. Seeds, to je mohlo být ono. A pak nejúčinnější jsou samozřejmě ty semínka skřížených stromů, což teď jaksi nezískáme. Co ale chci, raz, dva, tři, tak. Tady si uděláme kbelíček, na sakra. Uděláme si matičku. A půjdeme zasadit naše semínko. My jsme měli spousty semínek a pak mohli dělat semínkovej olej. A pak si z toho udělat ten casing, který potřebujeme na apiáry. Pak si do toho dáme včeličky a ty nám budou se množit a budou se křížit a budou všichni šťastní. Takže kde to udělám? Já si udělám takhle řádku. A vodu mám jenom jednu, tak ještě doběhnu pro jednu. Tak tady si takhle uděláme stojatou vodu, protože bez tý bych nebyla šťastná. Zasadíme si semínka a doufujeme, že jsou správný. Pokneme si, máme nějaký kosti. Což asi mít nebudem. Což je na nic. Tady jsem v noci zabila nějakou tu paní kostevcovou, ale vypadala jsem na moc plný inventář, tak mi nic nedala. Potřebuju nějaký torče, tak. Ale to nechci. A, to je tohle. Takže tohle bude pro dnešní díl všechno. Doufám, že se vám díl samozřejmě líbil. Pokud ano, dejte like, ať už mám pokračovat v sérii.
Minulý díl byl docela úspěšný, když jste se stěžovali, že byl kratší, tak jsem ten udělala trochu delší, když jsem si konečně našla čas. A mějte se hezky. Ahoj.